Čau, Sandra. A čau, jsem Lily. A my se zjistíme u dalšího videa. Ano. Co jsme video z Robloxu a... Je to konkrétně... Chapter 1. 5 years ago, a tragic accident broke out at Poppy's. Už to vidíš? Everybody disappeared without a trace, leaving behind only a single clue. Ty to nevidíš? Ne, zlouduje. A flower, okay. Jmenuje se to Floppy's Playtime. Počkej, since the factory was upon and left until today. Okay. Já už vím, na čem, proč to. No, the flower. Protože předpokládám, že tady toto v Robloxu bude asi nějaká napodobenina té hry Poppy. Ano. Ano, takže proč se to jmenuje Floppy? Ano. Left right until today. Oh my god. Když dáš R-ko, tak to nemusíš ani, protože ta flashlight je za 50 Robuxů. Find the flower. Já se přiznám, já jsem viděla ikonu v ten Let's Play, jak hrál Poppy Playtime, Poppy's Playtime. Aha, že ani svítit nebudem. Ne. Ale nevím, co přesně už se dělo, takže... Jakoby... Tohle bude asi navíc dílu, nebo já nevím. Jo, no já vůbec nechápu, o co tady má... Já to teď taky přesně nevím, ale musíme se dostat asi tam, kde je ten kód, ale ten kód musíme asi někde zjistit. A kam se dává kód? Tam. F-kem otvíráš dveře. Locked. Locked. Tak už si vyber! Jo, tady je nějaký kód totiž. Jo, vidím. Tady jsou ještě nějaké dveře. No hura. Už běžím za tebou do slova. Mám nějaký klíč. Tak už můžeme asi vrátit. A to bude patřit šupky. Do nějakých, to bude patřit do těch locked dveří. A jo, tak no. Asi vím, co je. Ale nevím už přesně, jak to fungovalo. Nice. Jo. Welcome. A tady to je právě nějaký parkour. Jo, no čo? Find something to break it. Tyčka? Mám. Máš? Mám crowbar. Nice. Máme zelou neighbor. Tady nějaký jumpscare čeká vám, ne? No, si upřímně nemyslím. Ole. Já to si upřímně nemyslím, to ještě no, brzo. A 36,57. Nice. Přes můžeme jít. 37, ok. Počkej, tady jsou ještě dveře. Jo, to nejde otevřít. Počkej, 36,57. Nice. Oh. So, jaká továrna, že vlastně? Jop, na hračky. Blue Arm by Queen. Jo, počkej, takže... Kvečkem děláš levou ruku. A Ečkem předpokládám, že tak bude pak ta pravá. Já budu lhát, jsem trošku lehce posraná. Welcome to the toysko. Top toysko. Čau. Hele, tady bude chtít v obě dvě ruce. A my máme zatím jenom jednu. Jo. Tak to získáme někde potom asi. Ale tady stačí jenom jedna. Proč? Kde je? Se bojím. Power. Locked, kamo. Nezapnem power. Máme dělat. Musí být asi někde tady, ale... On tu je? Proč se... Ondro, podívej se mu na tu ruku. A tam musím asi muset nějak vyskákat, ne? Ne, to tou rukou. Jo, Power room key. What? Já jsem jako ve fyzice nikdy nebyl moc dobrý, jako obzvláště ještě. Hold on. Obzvláště. To musíš pro mě kam těch trubek všech. Jo, to jsem viděl v tom traileru, no. Počkej. No počkej, nemáme si pomoct, když jsme tady dva. Není tady něco dalšího. Já nevím hlavně kam. Jo, tady je druhá. Tam to máme pro mě dostat, ne? Počkej, pozor. Máš ruku? Mně to uletilo. A dívej, a tady mám svítit dva. Počkej. Počkej, máme spojit barvy. Takže ty máš udělat tady ty a já mám udělat tu druhou stranu, jo?
Počkej, co? Oranžovou, vole, máš spojovat barvy a ne oranžovou s červenou. No. Je to takhle barevně, aha. Nice. Nice. No, je to tady lepší ta barva, to světlo. Teď už to není. Nevím, jestli se mám bát, nebo co. Kam? Co děláš? Byl zprat. Ale houby. To tak tam běž? Já jsem tady viděl moc dobře. Oh. Co place? Myslím, že oni tam skákali, no, ale... Proč mě to táhne? Jo, aha, já mám ruku. Ty baterky máš dát nahoru. Jo, máš tu oranžovou vzalsi? Já už mám dvě nějaké. To je zelená. Jak se dostaneme nahoru? Máš baterku nějakou? Já mám zelenou a oranžovou. Okej, okay, nahoru. Pojď za mnou. Modrou mám taky. Kde jsi? Mám tady. Jsi mi ztratila. Ach jo. Jo, ok. Můžem sem? Ne, dobré, díky bohu. Myslím, že... Víc bych asi nesvládla. Myslím, ale jakože... možná nám ty baterky jako... tu. O, tam jede to. Kam ta ruka, to jede? Kamila. Kam odjela? Jede za náma. Jo. Jo, tak my jdeme asi tam, nebo? Mečko, jo, takže můžeme asi toto rovnou udělat. Ty se můžeš, kámo, dívej. No. Co? Přitahovat se prostě. A jsme propojení. Ano, přesně tak. To jsou speedy. Tady je odbočení doprava. A kam jsi šla, nahoru nebo? Důvod? Tady musíš spojit zas ty. Ježíši Kriste. To nám tak chybělo. Počkejte, hned tady. Aha, ne, počkej. Jak ses tam dostal? Já sám nevím. Jo, tady totiž jo, nejsou tady. Ty. Pozor. Tam totiž nejsou na té straně ty. Co jsem udělala? No jo, tady vždycky na jedné straně není to. Ty debilní ty. Počkej, tak a tenhle musíme spojit zase s druhou stranou. Jaký kousek mi chybí. Já jsem se tam dostala i prostředkem. Vůbec nevím. Teď už jsem tam byla, kámo. Na zdraví. Jo, Ondro! Děkuji. No a teďka, ale... Ne, já se ta ruka neobtočila! Tak, a teď kde je ten vypínač, potřebuji vědět. Tady. Za rohem. Proč tu hraje ta hudba?
Jdeš za mnou? Jo. Tady krabice, vole. Hodně jsme si početli. Tady právě, že budeme si dát ruku, ale... Tam musíš dát hračku. Fíha. Tady jsou schody. A jo. A jo. Možná po nich můžeme jít, že? No, už tak asi bude. Vůbec nic nevím. Já vůbec nevím, jak se sem dostala, kámo. Delčo? No? Ono, když umřeš, tak jakože umřeš a končíš. Cože? No. A mě ten pád zabil. Cože? Jako úplně, úplně? Mhm. Jako úplně, úplně. Koupé, nemůžu jenom spekít. No. Kámo, jak tam asi hrát bez tebe, vole? No to nevím, no to asi vlastně s... Oh, můj bože. Mě sleduješ? Mhm. Ach, můj bože. Pane bože! Proč jsem ty debilní sačko, vole, blba od... Zahakni se za tu posranou věž, kámo, z druhé strany. Ne. Po. A jsem poskávo. Respawn. No, jsi 40 robuxů. No, takže to mě zvolené vydá všechno. A tak 26 minut, taky dobrý. Jo, fakticky za nic. Když tak to dohrajeme příště. Ano. Jestli chcete, aby jsme za kamerou se dostali na toto místo a natočili vám druhý díl, tak dejte mu určitě like. Ano, budu se určitě hodit. A... Jako ono to vypadá zajímavé, takže... Mhm. Ono by to klidně jako... Nebyl problém. So, uvidíme se u dalších videí. Nezapněte dát like, odběr, napsat nějaký hezký komentář, zase jedna zvoneček. Ano, si nejsou sedm, můžete jí zazvonit, ale hlavně nám teda. Ano, můžete jít na náš Instagram, či na náš Discord server. Ano, nebo na nás něco pěkného do komentářů, třeba co jste měli dneska na oběd. Nevím, co určitě zajímá. Ano. Takže mějte se krásně. A čus.